Díky. Tak ahoj, já jsem Vláďa Smitka, jsem z firmy Lint, kde děláme weby, servery a marketing. Co se týká mě, tak jsem hlavně teda síťař a z velké části programátor. A dělám to už asi 13 let, takže za tu dobu jsem viděl spousty bezpečnostních problémů a z začátku jsem jich sám rozhodně i spousty udělal. Takže se do toho pustíme. Ještě jsem dostal v našem marketingu takovej drobný úkol, že bych měl nějak nepatrně, nenápadně zmínit, že jsme dobrý na ten marketing, tak jsem nenápadně tady propašoval prezentaci takovou skrytou reklamu, která říká, když hledáte někoho na marketing, zajímejte se, kolik Google Beanbagu má, je to známka kvality. Tak a už jdeme pěkně na prezentaci. Řekl jsem vám něco o sobě, o svojí firmě, tak teď bych chtěl něco vidět o vás. Chtěl bych se vás tady rozkouskovat na tři skupinky. Správce serveru, vývojáře, uživatelé, jenom se mi přihlašte, kdo z jaký skupiny je a podle toho, když tak tu prezentaci něčemu se budu věnovat víc, míň a tak. Takže kdo je tady jakoby za správce serverů? Moc ne. Vývojáři? To už je docela dost. A ty běžní uživatelé? Kterým jde hlavně o zisk z toho webu. Asi nejvíc, koukám. Dobrý? Tak to je fajn. Tak, začneme tím, že vám dám 6 nejlepších rad. Jak mít bezpečný WordPress? První věc je aktualizujte, druhá zálohujte, třetí věc používejte bezpečnostní plugin, to aspoň v tom WordPressu docela dost pomůže. Pak už jsou takový obecnější rady, buďte opatrní, jako odkud se připojete do své administrace, co si taháte do počítače a tak. Pak v tom WordPressu je dobrý smazat, co nepotřebujete. Články, pluginy, které tam jsou, vy je nepoužíváte, můžou v sobě pořád mít bezpečnostní chyby. Články v sobě můžou mít povolený komentáře, můžou vám tam přesně dávat lidi spamy a tak, ani o tom nemusíte vědět. A pak nedávejte světu moc informací. Když jen prásknete, jakou máte verzi WordPressu, jaký pluginy používáte, v nich jsou bezpečnostní chyby, tak jste docela jednoduchá oběť. Tak, nedávno se mě jeden známý zeptal na otázku, jaká si myslím, že je aktuálně největší hrozba WordPress webů. Osobně si myslím, že je to neaktualizovaný Slider Revolution, protože je proto několik důvodů. Je to pravděpodobně nejkradenější plugin ze všech. Potom je součástí mnoha různých šablon i prémiových placených, ale není tam s podporou, takže nemáte updaty. Sám ten plugin neobsahuje žádný auto-update, takže se musíte sami si kontrolovat, jestli je nová verze a sami se ho ručně zaktualizovat. A je to prvek, který se prostě jednoduše pozná, když na ten web vlezete, na vás krásně lítají tam ty slidy jeho a tak. Takže pokud máte verzi Revolution Slideru pod 4.2, tak jako na to pozor, je to ohromně nebezpečný a váš web je hacknutelný raz, dva. Na tomhle odkazu si případně můžete přečíst nějaké podrobnosti o téhle zranitelnosti, té poslední, co byla ohromná. Tak, tady jsem si půjčil slide z předchozí prezentace, že jsem tam nerychle dodělal. Bezpečnost podle mě není věc, která jde prostě stejně jako SEO jedním čudlíkem zapnout. Sám si představu bezpečnost spíš takhle, že je to prostě nějaká míra, kde na jedné straně je jednoduchost a na druhé straně je ta bezpečnost. Takže když to chcete dělat jednoduše, asi to nebudete mít úplně bezpečný. Další problém je v tom, že co je bezpečný dnes, nemusí být bezpečný zítra. Takže stejně jako SEO, tak bezpečnost je soustavná nějaká činnost, kterou musíte pořád dělat a pořád to hlídat. Tak, podíváme se na nějaký fakta. Nedávno vyšel od Akamai jejich jako roční, no, čtvrtoroční takový průzkum, kde je mimo jiný seznam zemí, který nejčastěji útočí. Můžeme si všimnout, že 43% útoků jde z Číny. Pak samozřejmě může vyslat otázka, potřebuju ten provoz Číny? Kdo tady z vás potřebuje čínský provoz? Asi tak někdo. Takže nemělo by smysl celou tu Čínu zablokovat? Tak další věc, co tam je, tak ještě docela USA, 13%. Zablokovat USA, já osobně spíš ne, protože v USA jsou různé služby CDN nebo vyhledávač a tak, takže blokací USA, tak si můžu fakt jako zablokovat ten provoz, který fakt jakoby chci. Někoho by mohlo napadnout, teda jsem Čech,
tak nechám povolenou Českou republiku a ostatní se vykašlu. To si myslím, že je hodně špatný způsob, protože ta IP geolokace není úplně přesná a už jsem se párkrát setkal, že české IP adresy byly třeba rozlišený jako rakouský nebo tak. Další problém můžou být firemní uživatelé, který se můžou ze své české pobočky připojit přes nějakou centrálu třeba v Německu a najednou prostě Čech má německou IP adresu, konkrétní případ, takhle to má třeba Microsoft v Čechách. A poslední taková věc, že ten Čech tak může jít někam na dovolenou a pořád si chce u vás objednat něco nebo tak a vy mu to zablokujete. Pak tady, když bloknete Čínu, tak pak vystává otázka, jestli teda tu Čínu blokovat, jaká je šance, že někdo pojede na dovolenou do Číny. Nějaká je, je to na vás, jak se rozhodnete. Podobný průzkum jsem teda udělal i na našem jednom serveru a tam jsem za poslední měsíc teda zjistil, bylo to skoro 1000 nějakých útoků, který zkoušeli lámat hesla, tak i já jsem měl nějakých 44% z Číny, 11% bylo z USA, takže v tom se docela shodujeme, oni tam pak měli Indonésii a tak, na to se u nás, jakoby jsem tam žádnou Indonésii nenašel, ale rozhodně Čína, USA, tak myslím si, že to je opravdu jakoby velká hrozba. Tak, teď, když teda se rozhodnete, že tu Čínu nechcete, jak na to? Tak, pokud jste správce serveru, tak vás může napadnout, že vezmete nějaký seznam IP adres a ty třeba v IP tables tak všechny zablokujete. Seznam čínských IP adres nebo jakýkoliv země můžete získat na tomhle odkazu. Když to chcete použít do IP tables, tak jakoby problém je v tom, že to tam nasadíte, tak jak vám to vygeneruje, tak najednou ve vašem vlastně firewallu bude tisíce pravidel, které vám musí projít každý paket a to strašně prostě vám to zpomalí. Takže na to musíte jít chytřejiš, udělat tam nějaký takhle chain a tak, kde budete sledovat jenom třeba nový spojení. Potom, když si spravujete nějaký web server, tak další část je, že to můžete narvat do HTTPSu nebo do konfigurace web serveru Nginx. Tady na tomhle odkazu si klidně taky umožní vám vygenerovat ten HTTPS, takže to už je lepší než ten IP tables hloupě. Když jsme u toho Nginxu, používáte někdo Nginx? Asi 3 lidi, dobrý. 4 vzadu. Tak, pak další věc, která je asi nejjednodušší, jak to použít, tak je vlastně modul modgeo.ip, kde si vlastně tu Čínu můžete zablokovat prakticky jedním řádkem, blokuju Čínu a je to. Pak existují různý jakoby pluginy pro klikače, tak třeba placený WordFence umí blokovat podle zemí, ale už se najdou nějaký další pluginy. Pokud tohle opravdu chcete řešit na nějaký vyšší úrovni, máte víc serverů a tak, tak už možná by se třeba zauvažovat o tom pořídit si nějakou hardwareovou chytrou krabičku, která to bude dělat za vás. Kdybyste nechtěli úplně zablokovat, přece jenom byste chtěli ty návštěvníky, co jedou prostě na dovolenou do Číny, jim to nějak povolit, tak ještě další variante, kdybyste to chtěli řešit nějak víc, tak třeba přesměrovat na nějakou stránku s kapčou, aby i přes ten obrázek se tam třeba dostali, ale tím taky zároveň ty roboty zablokujete. Tak, když vezmete aktualizovaný WordPress v základu bez nějakých různých pluginů a tak, tak si myslím, že na té stupnici bezpečnosti jsme někde tady. Tak a proto, jakoby, abych to tak zhodnotil, to je ve skutečnosti, jak jsem měl nějaký průzkum, vzal jsem 1000 nejnavštěvanějších českých webů podle různých monitorovacích serverů a zkoumal jsem, kolik z nich používá WordPress, jaký mají verze a jestli jsou bezpeční a nebezpeční. Když takhle zkráceně projdeme to, co z toho vypadlo, tak nám vylezlo, že Apache používá 63% webů, Nginx 18% a 73% všech webů je stavěných na PHPčku. Když jsem zkoumal, čím běží, tak vylezlo, že 12% z těch tisíce, no, z těch webů na PHPčku, tak bylo WordPressu, což je docela dost, když vezme, to byly fakt ty nejnavštěvanější weby, mezi kterými je Super.cz, Blesk, Nova, takovýhle, tak samozřejmě pak tam jsou i malý weby. Ale 12% si myslím, že je docela dobrý číslo. Z těch běžných CMSek tak je to nejvíc, co bylo. Ještě docela za pozornost stálo Nete framework, který byl 7%. Tak už se dostáváme k tomu zajímavějšímu, jaký verze WordPressu se používají. Vlastně tenhle ten výzkum jsem dělal prakticky na začátku listopadu. A na začátku listopadu tak pozitivní věc je, že většina těch webů tak byla 3.9 nebo 4, což znamená, že jsou aktualizovaný a Turci se docela starají o to, aby ten web nějakým způsobem fungoval. Bohužel, prakticky stejná část,
tak byla i na dost zastaralých verzích. A když si vezmete prostě od nějaký ty 3-4, které jsou starý 2-3 roky, evidentně prostě jen správce na to nešáh, tak jako roce je to nepříjemné zjištění. Dokonce jsme narazili na nějaký verze 2.0, které jsou starší víc než 10 let, víc než 7 let, což už je hodně napováženou. 7 let nešáhnout na web, tak je to zlý. Možná další bod k předchozí prezentaci, jak neuspět se svým webem, nechte ho 7 let bejt. Tak, potom, co jsem tak zkoušel jsem jen tak nějaký namátkově proskenovat, jestli tam nenajdu nějaký běžný zranitelnosti typu SQL injection nebo cross-site scripting, byli tam, dostaneme se k tomu. Takže z toho výzkumu tak vylezlo, že téměř polovina WordPressu je potenciálně nebezpečná, takže když máte starší web než aktuální verze, určitě jděte do nějaké aktualizace za cenu, že se trošku budete prát s tím, že něco chvilku nebude fungovat. Jděte do toho. Koho by to zajímalo víc, tak jako nějaký rozšířenější informace máme tady na našem firemním blogísku, kde je nějaká pěkná grafika k tomu. Tak, když teda vezmeme neaktualizovaný WordPress plný neaktualizovaných pluginů, jsme v bezpečnosti na nule. Tak, jak zjistit verzi WordPressu? Tak jako nejjednodušší způsob, nevím, jestli to bude fungovat, každá správná prezentace se bere s projektorem, to je ideál. Nezmizím vrcha. Už nám to leze. Tak, super. Tak když se koukneme třeba na nějaké stránky, pořadatelů třeba, jestli půjde. Půjde web. Tak, tady vidíme pěkný, verze 4.0.1 vyšla před pár dnama aktuální. Takže palec nahoru. Zakluze samo. A je to vyprout a někdo to je vypíná. Takže pořád dobrý. Můžeme se třeba kouknout nějaký známější weby. Nevím, jestli znáte Interval.cz, je to takový větší portál, kde mě teda docela pobavilo, že tady někde mají článek na téma, jak pročistit databázi WordPressu. Tak se podíváme, jak pročistit databázi WordPressu. Když vidíte tohle, tak už to není úplně asi veselá zpráva, ještě navíc, když se tím chlubíte do světa. Takže si myslím, že bychom určitě odpověď na ten článek, jak jim pročistit databázi WordPressu, asi našli. Takže tohle z toho jako rozhodně špatný. No, může být i hůř, samozřejmě. Tohle z toho jako horší. Tak, v minulý přednášce, co jsem měl, tak jsem rozdělil útočníky do 4 hlavních skupin. Byli to roboti, nějaký anonymní hackři, to znamená, že jim ne, že by byli anonymous nebo tak, ale že jim jedno, kdo jste, prostě potřebují nějaký prostředek, jak prostě pro získání svých prostředků pro svou nějakou činnost. Pak to jsou motivovaní, předtím jsem tam nazval cílení, ale motivovaní, ty chtějí už přímo vás, chtějí prostě na vašem e-shopu něco ukradnout nebo získat databázi vašich zákazníků nebo takový, jdou už přímo po vás. No a pak další skupina, tak to jsou prakticky děti. Tak, teď se budeme zabývat těma anonymními hackerama. Takže představme si, kdybych jako byl nějaký třeba ten anonymní hacker, o co by mi šlo. Takže si představme.
Představme si, že bych vám chtěl něco províst. Takže co mě udělá šťastným? Takže když se mi povede vložit nějaký svůj odkaz do vašeho webu, tak mi to určitě udělá radost. Ještě šťastnější budu, pokud se mi tam povede vložit nějaký třeba JavaScript dokonce, který by mohl jakoby už něco provádět vašim návštěvníkům. Když získám data vašich uživatelů, jejich hesla a tak, tak jako samozřejmě budu ještě šťastnější. Když se mi podaří získat konfigurace vašeho WordPressu, tak už jakoby zářím štěstím. A když se mi povede už tam nahrát nějaký svůj PHP kód, tak prakticky mám kontrolu nad celým vaším webem a můžu s ním dělat, co chci. Takže ideální den, jak půjdu večer asi na nějaký biftek třeba za toho, za odměnu. Tak, každému jakoby útoku, když je jako myšlený vážně, tak předchází nějaký průzkum. Je to ta nejdůležitější část, kdy vlastně ten útočník se o vás snaží zjistit co nejvíc informací. Kdybychom vzali, že by se jednou už teda o nějaký cílenější útok na WordPress, tak bychom použili nástroj určitě WP-scan, který z vašich stránek se pokusí toho získat co nejvíc. Můžeme se tady podívat jakoby tak namátkově, začíná zkoumat, zjišťuje, jestli něco zajímavého není v robotce XT, protože tam často jakoby, uživatelé si dávají, že něco tají před vyhledávačem, aby vám to neindexoval, takže to jsou vše zajímavé informace, co se pokoušíte utajit. Zjišťuje nějaké zajímavé hlavičky a zjišťuje verzi WordPressu a následně, jaký tam jsou zranitelnosti. Tak, možná si to můžeme ukázat i rovnou na nějakým živějším příkladu. Tak, opět operace projektor, dobře. Tak, perfekt. Tak, zkusíme i zmíněný interval CZ. Píšu příkaz WP-scan a dávám parametry. V dalším slajdu budou přímo z nápovědy, co tam píšu. Ale tady začíná skenovat. Zem si ukazovátko. Tak a už to jede, už to ani nestíháme stíhat. Zjišťuje, jaký tam jsou nainstalované pluginy. To zjišťuje z toho, že jsou vlastně, mají už na hlavní stránce takový inkludovaný konkrétní skript a on podle toho pozná, že prostě, že tam skript Revolution Slider je, takže tam asi používá Revolution Slider. Následně, když tohle to udělá, tak zjišťuje, pokouší se odhadnout jeho verzi, takže on ví, že HTML Revolution Slider v sobě má soubor changelog TXT, myslím, kde podle posledního záznam bude poznat, jakou verzi Revolution Slideru používáte. To je smysl, že uděláme hezky pěkný scan. Podíváme se teda, co nám to vyplivlo. Tak. Zjistili jsme teda, jakou verzi WordPressu používá. Zjistil to z metageneratoru, to je prostě ten, který WordPress standardně do těch svých stránek dává. I když ho schováme, tak existují metody, jak tu verzi WordPressu zjistit. Pozná to tak, že zkusí třeba stáhnout nějaký CSS z jádra WordPressu a v jejich databázi, jak když se tam něco změnilo a podle nějakého MD5 hashe pozná, že prostě tenhle soubor ve verzi 3.8 vypadal takhle. Takže jakoby je to poměrně sofistikovaná metoda a jako úplně přímo schovat to, že používáte WordPress, prakticky nejde. A vždycky si myslím, že se najde nějaká cesta, jak tu vaší verzi vlastně rozpoznat. Dále už tady vypisuje, co našel za zranitelnosti podle verze WordPressu přímo v jádru, že máme nějaký cross-site scriptingy, máme tady nějaký eskalaci privilegií, nějaký informace zajímavý může z toho dostat, co dál. Ke všemu tam samozřejmě jsou odkazy, kde najdeme, jak tu zranitelnost třeba nějakým způsobem využít. Je tam toho docela dost. No, to asi nemá smysl nějak procházet. Jestli vás to zajímá, můžu tam ještě, já tady vám ten WP-scan umí ještě dělat nějaký pokročilejší scan. Chcete ukázat, co to na ten interval to vyhodilo? Chcete? Jo, dobře. Takže zase zkusíme
si tady pohrát. Pohrát si s projektorem. Já tam možná ještě zahodím ten další slide, co to vlastně všechno umí. Ještě takhle. Tak, tady je vlastně výtažek z nápovědy toho VPSkenu, co všechno dělá. Jo? Takže dělá nějaký ten základní sken, co jsme teďka viděli. Potom další věc, co dokáže, tak podle nějakého wordlistu přímo pokoušet se uhádnout heslo do vaší administrace. Dokáže vytáhnout všechny nainstalované pluginy, i ty, které jakoby, no, skoro všechny, i ty, které nejsou vypsané v těch JavaScriptech. To dělá tak, že vlastně tvůrci toho VPSkenu udržou ohromnou databázi vlastně WordPressových pluginů, včetně jejich zranitelností. Takže oni tam mají prostě podle čeho ten plugin poznat. A jsou to už takový náročnější skeny, že on prostě zkouší soubory, jestli tam existují. Tohle to vede, když se používá tenhle ten sken, tak to vede k tomu, že vlastně se tam generuje spousty jakoby chyb 404, protože zkouší tisíce, asi 3000 pluginů tam mají, tak vygeneruje prostě v krátkém čase spousty 404, takže podle toho jste schopný pak případně to zablokovat, když tenhle k něčemu takovým dochází. Sken tak to umí udělat u šablon a další věc, co umí, tak je, dokáže získat uživatele, jakým tam mají loginy a tak. Vlastně minulý přednášek, co jsem dělal, jak jsem ukazoval přímo jak na to, takže na konci pak budou nějaký zdroje, se tam můžeme podívat. Samozřejmě správný hacker tak nikdy nebude schodit ze svojí vlastní IP adresy, aby se toho nezablokovali, bude používat nějaký proxy. Je samozřejmě tenhle plugin umí používat i ty proxy servery. Tak zkusíme teda najít, jak vypadá výstup z těch pluginů. Leze. Už neleze. Jo. Tak vlastně tady vlastně jsem nechal proběhnout na ten interval, tak jsem nechal proběhnout ten kompletní sken těch pluginů. To trvá třeba 10 minut, jo? Tak a mimo to, co tam našel, tak jakoby jen tak, jak už takhle kouknete, tak vidíte, že ten seznam je o něco delší a našlo to i pluginy, který má nějaký zásadnější zranitelnosti typu, že můžu nahrát nějaký svůj vlastní kód. To byl ten poslední smajlík, co bylo ve stupnici štěstí. Myslím, že jsem tam viděl nějaký SQL injectiony a tak. Jo. Můžeme provádět SQL injection. Tak, můžeme kouknout, co to vlastně vyhodilo, Co nám to vyhodilo, když jsem zkoušel ty uživatelé. Tak, když uděláme jakoby sken uživatelů, tak nám vlastně na konci nám hodí takovou pěknou tabulku, uživatelský jméno a přímo jako login, takže se nám usnadní práce s tím, když to chceme hackovat, už víme rovnou po kom jdem. Tak víceméně bez práce jsem od vás během 10 minut získal ohromně moc informací a mám návody, jak vás nějakým způsobem poškodit. Tak. Takže to bylo jak na to. A teď co s tím? Nevím, jestli všichni víte, jak funguje SQL injection, tak jsem tady připravil menší jako jednoduchý příklad. Takže SQL injection tak vlastně vychází z toho, že máte špatně napsaný databázový dotaz, kdy neošetřujete to, co vám ten návštěvník tam jakoby zadává. Takže tady třeba ještě jsem to malinko zkomplikoval těma závorkama, ale to je jedno. Tady rovnou vlastně používám do databázy to, co přímo vypadne, jak to uživatel zadal, tak to do toho použiju. Takže když vlastně v tom nějakým přihlašovacím místo admin, tak dám admin uvozovky a tady to zakončím hashem, tak hash je v MySQL komentář, je to hodně špatně napsaný, tak vlastně zakomentuju zbytek toho dotazu, který mi ověřoval heslo a stačí se ověřit uživatelským jménem.
Druhý způsob také, že ten dotaz modifikuju třeba takhle, že napíšu tady nějaký logický podmínky z toho SQLka, takže vlastně ve výsledku to dopadne tak, že hledám uživatele, který se jmenuje admin a buď to má nějaký heslo, anebo jedna se rovná jedna, což je vždycky pravda, takže tady ta závorka se vždycky hodnotí jako pravda, že opět jako stačí se ověřit tím adminem. Pokud sami píšete nějaký plugin a tak jakoby za prvý WordPress má v sobě spousty funkcí pro, jak pro různý účely, jakoby ty data validovat, ale standardně byste měli používat tady tyhle ty funkce, případně se kouknout na MySQL Prepared Statement, jak se tomuhle co nejlíp bránit. Tak, nějaký konkrétnější příklad, jak probíhá nějaký komplexnější SQL injection. Ty například jsem narazil na nějakou stránku, kde jsem zjistil, že ID uživatele se dává do URL adresy jako číslo. Nevypadá to nebezpečně, ale první, co zkouší útočník, tak je zadat tam něco neplatného, aby ten server donutil udělat chybu. Pokud server udělá chybu a vypíše ji, tak to je jakovej důvod k radosti. Víme, jak je dotaz postavený. A na základě to už můžeme připravit nějaký hezký dotaz, nějaký parametry, aby jsme se přesto dostali. Tak, často se používá union select, což je MySQL funkce, která vlastně zkombinuje dva úplně rozdílné dotazy a spojí do jednoho výsledku, pokud mají stejný počet sloupečků. Takže přichází to, že se potřebuji zjistit, kolik sloupečků ta tabulka má. Takže zkouším posunout dotazy 1, 2, 3, 4, 5, 6, abych tady měl jakoby počet sloupečků. Jakmile narazím na číslo, který odpovídá počtu těch sloupečků, tak mi to něco hezkého vypíše. Trefil jsem se, union select se proved a místo dat, který byly od uživatele, protože tady je nula, který neexistuje, tak mi to vypíše další záznam, který vyšel z toho union selectu a už tam jsou ta moje číselná řada a vím třeba, že tady na pozici 18 a 19 můžu si něco vypsat. Další věc, co zkouším, tak je odhadnout, jak se tak asi může jmenovat políčko pro heslo a políčko pro uživatelský jméno. Tak si ho tady dám standardně, zkusím name a pass, user password, login, password a tak. A koukám, co se děje. Takže když jsem se trefil, tak mi to na tu naší pozici 18 a 19 tady vypíše jméno a uživatelský heslo. Sice zahashovaný, ale vidím, že to je MD5, která jde poměrně v konečném čase ohackovat. Takže tada, máme uživatelský heslo. Tohle je taková jakoby hlavní nevýhoda open source řešení, protože usnadňuje útočníkovi práci v tom, že on dopředu ví, jak jsou ty tabulky tvořeny, jak se jmenujou, kolik mají sloupců, jak jsou ty sloupce nazvaný. Takže pro tohle je i dobrý, když ten WordPress instaluje, tak tam máte políčko změnit prefix databáze. A přesně z toho důvodu je to dobrý dělat. SQL injection také ve spousty podobách, já tenhle útok mám fakt jako hodně rád. Jde o to, že SQL injection můžu využít i na nějaký dotazy, které mi nic nevypisujou a ani mě nikam nezajistí přístup. Existuje taková metoda, která se jmenuje blind SQL injection, kde já se vlastně jsem schopný ptát databáze na otázky, ono mi odpovídá ano, ne. Jde to udělat buď to tak, že ano znamená, že se mi něco vypíše, typicky nějaké vyhledávání, že tam vylezou výsledky, anebo napíše, že nenašel nic. Takže můžu tady se zeptat, tady jsem se ptal databáze z 1 se rovná 1, vylezla mi stránka s tím uživatelem. Zeptal jsem se 1 se rovná 2, ona už nic nenašla. Zábavnější tak ještě jsou časované útoky, to znamená, že když je splněná nějaká ta podmínka, tam je otázka ano, ne, tak se provede nějaká operace, která dlouho trvá, několik vteřin. Takže já můžu zjišťovat, když mi ta databáze reaguje rychle, takže odpověď je ne. Když zareaguje pomalu, tak se provede tenhle ten příkaz a trvá jí to třeba několik vteřin, než odpoví. Dá se použít pro příkaz Union Dispatch Table? Dá se použít pro příkaz Union Dispatch Table? Myslím, že ne. Nejsem si jistý, museli bychom to vyzkoušet. Ale možná by ho tam nějakým způsobem šlo dostat do nějakých subdotazů. To bychom to pak můžeme vyzkoušet, když tak. Otázky můžou být prostě klidně typu je první písmenko hesla A? Odpověděl rychle ne. Trvalo to 5 vteřin, než mi řekl něco, že
nějaká stránka se načetla, znamená to ano, první písmenko je slovo A. Tyhle ty útoky se samozřejmě docela zdlouhavý dělat, tak existují samozřejmě pro hackery nějaký automatizovaný nástroje, je to například SQL, který tohle dělá za vás, jenom tam dáte, co chcete a on to prostě postupem po času dělá, zjistí vám struktury tabulek a tak. Takže asi to určitě nějak bude, teď z hlavy nevím jak, ale jo. Tak pro mě je vlastně MySQL injection taková jako forma umění, protože ty metody, kde se prostě útočníci snaží někam dostat a zároveň na druhé straně jsou ty bezpečáci, kteří se s tomu snaží zabránit, tak je prostě ohromnej boj a ty metody, jak něco přilstí, tak jich je strašně moc a jsou fakt jako někdy fakt zajímavý, jako například ten blind SQL injection. Takže SQL injection je pro mě forma umění. Další častý útok je cross-site scripting, což je útok, kdy se vlastně útočník snaží na vaší stránku dostat nějaký svůj kód. Není to útok, který by přímo ohrozil jakoby váš web, ale ohrožuje to vaše návštěvníky. Takže můžou tam třeba dostat nějaký JavaScript, který stáhne nějaký malware nebo tak. A máme vlastně dva typy. Jeden je persistentní, to znamená, to dokážete naspat třeba do komentářů a tudíž ten skript tam je pořád, jakmile se objeví stránka s komentářem pro kohokoliv, tak se mu ten skript spustí. Druhý je dočasný, to jsou nejčastěji pomocí URL adresy. To znamená, že aby se ten skript spustil, tak musí se ten návštěvník musí znát tu konkrétní URL adresu s tím skriptem. Což zase nemusí být úplně problém, může někde zpropagovat a někdo se prostě na to časem dostane. Tak, tomuhle se dá částečně bránit tím, že budete používat na svých serverech posílat hlavičku XSS Protection, která vlastně u moderních prohlížečů způsobuje to, že tyhle zlý skripty z těch dotazů vyhazujou. Další zajímavé hlavičky můžete si tady získat se na tomhle odkazu. Tak, jak vypadá cross-site scripting v praxi? Nevím, jestli znáte portál datové schránky CZ, datové schránky info. Každý, kdo podniká, tak asi o něm ví, tak tam třeba našla se forma XSS, která pořád není pořád opravená, takže já si vlastně na jejich stránku můžu vložit cokoliv uznám za vhodný. Pak je myška. Dobře se. Neotevře se. Otázka, jestli nefunguje mi internet, nebo už to třeba opravili. A teď pro link buildery docela zajímavá věc. Na stránku datové schránky info jsem dostal svoji infografiku s odkazem na můj web. Takže kdo z vás link builderů má backlink z datových schránek, řekněte mi. Tak, jak jsem to udělal? Tak, zmodifikoval jsem odkaz pro vyhledávání, že jsem mu tam za první tady červeně vidíte, snažil jsem se tam vložit nějaký JavaScript a snažil jsem se tam vložit tady nějaký normálně kus HTML kódu, odkaz, obrázek a když se pak kouknete pořádně, jak si všimnete, že není ukončený jakoby správně tím tou šipečkou a tím jsem vlastně injektoval kus kódu někam do nějakého výpisu. Když se pak kouknete do zdrojáku, tak si můžete všimnout, že vlastně ten skript, co jsem tam dal, že zmizel. To je právě díky tomu, že oni používají tu hlavičku XXSS Protection, která jakoby brání. Takže sice jsem tam nedostal odkaz, no dostal jsem sice odkaz, ale nepodařilo se mi tam dát nějaký škodlivý JavaScript, který by mohl ohrožovat zákazníky. Takže aspoň z bezpečnosti, aspoň něco. Ale každopádně mám odkaz na datových schránkách, takže to je fajn. Jo, tady ještě vidět vlastně, jak třeba Google Chrome tady ukáže, co vlastně udělal, že tady bylo něco nebezpečného, takže to odstranil pomocí díky té hlavičce XSS Protection. Tak, a teď už se osem nějakým zase praktičtějším věcem. Do WordPressu je několik bezpečnostních pluginů, standardně, jako já doporučuji tři z nich, je to WordFence, All-in-One
All-in-one WordPress Security and Firewall a Item Security. Takže teďka se podíváme, jak si nastavit Item Security, aby jsme aspoň trošku si ten web zjednodušili a bezpečnost zvýšili. Tak. Zkusíme to províst na nějakým živým příkladu, protože v té prezentaci je sice všechno napsané, ale bylo by to asi nudnější. Tak funguje to. Tak vydržte momentík, když to... Tak, dobrý. Tak, mám tam předinstalovaný ten plugin, jdeme ho aktivovat. Já se trošku takhle natočím. Schovám vám všechno. Otočím se k vám zády, tak nemějte mi to za zlý, ale bez toho, že bych tam viděl, tak se to blbě dělá. Tak, že... Tady jsem říkal, smazat plugin, který nepotřebujete. Kdo z vás nepoužívá Akismet a HelloDolly pluginy, tak jakoby, proč by tam měli být smazat? Tak jakmile aktivujeme Item Security, tak první věc to udělá, k nám to hodí nějaký hlášky, chce to pro nás získat API klíč. Ten je vhodný, protože Item se jakoby mají svoji databázi aktuálně útočících IP adres a tím, že se tam připojíte k tomu, tak máte vlastně globální blacklist IP adres aktuálních nějakých útočníků, takže to je fajn udělat. Tak a jdeme do nastavení. První, co nabízí, tak je dočasně whitelistovat moji IP adresu, což je docela dobrý. Asi udělej, když to nastavujete, abyste se nějakým nastavením neostříhli. Všechno to, co budu říkat, tak je pak i v té prezentaci na slidech, ale ukážem si to radši živě a v té prezentaci pak je to popsaný. Tak, začínáme s důležitý nastavení, tak je, jestli chci povolit zápis do wp-configu a htaccessu. Je dobrý asi to dát, tím pádem jako mám jednodušší celý to nastavování, protože ten Item Security pak rovnou do těch konfiguráků zapisuje. Kdybych to měl vypnutý, tak pořád je tady možnost dostat se na dashboard, kde tady dole pak se objeví prostě pravidla, které já bych pak ručně měl vložit do těch konkrétních souborů. Tak, jdeme zpátky do toho nastavení. Pak tam je ta nastavení nějakých notifikačních e-mailů, kam vám to bude posílat informace, co se děje. Co tady ještě je zajímavého? Tady tohle to nastavení tak udělá to, že když nějaká IP adresa byla zablokovaná několikrát po sobě, tak jí to dá do globálu, jakoby do takového trvalého blacklistu, takového recidivistu a už ho tam nikdy nepustí. Tak, tady si můžu právě specifikovat svoje IP adresy, které nechci, aby nikdy byly blokované, takže ideálně mě. Tak, další nastavení tady je log type. Tady si volíte, jestli chcete jakoby ty logy, co se děje, dávat do databáze, nebo do souboru, nebo do obojeho. Má to docela vliv na výkon, když je to nějaký větší web, takže když to dáte do databáze, tak se vám docela začnou plnit tabulky. Má to ale zase tu výhodu, že když je to v databázi, tak ten item s ním jakoby pracovat a ukazuje vám ten log přímo v tom pluginu. Ale když pak jakoby máte toho víc, tak je lepší dát toho souboru a můžete ho pak třeba analyzovat nějakým dalším nástrojem, takže zase můžete tu bezpečnost zvýšit něčím jakoby externím. Tak, co tam je dál? Jo, pak tady ještě nastavení složky, když to máte do toho souboru, kam se to má ukládat. Možná by bylo dobrý to dát do nějaký jiný složky, než tam defaultně, protože to je pak známá a nikdo si to může stáhnout, takže ideálně úplně mimo samotný ten web. Tak, další nastavení. Detekce 404. Jak jsem říkal,
Jo, tady pak ještě se musím samozřejmě WordPressu. Jak jsem říkal, když se prováděl ten scan, tak to generovalo velký množství 404, takže nastavením tady si můžete jakoby zapnout, tady pak, když se nastavíte permalink, jak je tady zatržítko, že to chcete používat, takže tímhle s tím nastavením zablokujete ty náročné skeny, které můžou zjistit o vás informace. Away mode, to je taková funkce, že si třeba můžete nastavit, že když jste na dovolený, takže administrace bude vypnutá, protože tam nemá v tu dobu nikdo líst. Můžete se nastavit třeba, že chcete do administrace jenom v pracovní dobu nebo tak. Myslím si, že se to moc jakoby nepoužívá. Tak, banned users, můžete se tady zapnout přímo, že si tady dáte, jaký adresy vy sami řeknete, že chcete blokovat, nebo vlastně user agenty, to je tím, jak se hlásí prohlížeč, takže konkrétně nějaký prohlížeč, třeba Googlebot, abyste tam mohli dát, že ho nechcete, můžete. Další věc, co tady je, tak je hackrepairs.com blacklist. To je víceméně databáze nějakých těch nejpoužívanějších user agentů, jak se tváří různý boty, jak se představují vašemu serveru. Takže když to povolíte, tak vám to do toho htacesu napíše pár pravidel, jich asi 50, 60, nevím, těch nejznámějších jakoby robotů, který se snaží vaše stránky hackovat. Samozřejmě to funguje jakoby hlavně pro ty automatizované nástroje, protože když už někdo jde jakoby ten hacker přímo, tak nedá user agent, jako nepředstaví se, jako že jsem hackovací robot, jo? Představí se něčím, jsem Internet Explorer a tak. Tak, Brute Force Detection, tady právě, když se pak zaregistruje, jak vám to tam vloží, vloží ten API klíč k tomu globálnímu blacklistu, takže to je fajn. A můžete si zapnout i svůj nějaký lokální, to znamená, že bude ten plugin sledovat počty o přihlášení z nějaké IP adresy a když překoná tady to, co je nastavené, tak ji zablokuje. Takže to je rozhodně fajn si tam zapnout. Zálohování databáze. Umí zálohovat tenhle plugin i databázy s tím, že já osobně spíš dávám přednost nějakým dalším nástrojům, kterými budou zálohovat i soubory. Takže jestli chcete zálohovat databázy, můžete, ale říkám, lepší jsou asi nějaký jiné nástroje na to. Tak. File Change Detection, tohle je skvělá funkce, která vám vlastně dá vědět, pokud se na vašem webu změnil nějaký soubor. Když vám to někdo hacknul, něco tam nahrál, něco tam změnil, tak tahle funkce vám pošle e-mail. Samozřejmě, když vy budete aktualizovat pluginy nebo něco tam změnit, tak vám to taky ten soubor pošle. Takže umí to generovat poměrně dost mailů, hlavně když se updateují nějaké věci. Ale myslím si, že je lepší prostě být informovaný o tom, že se něco změnilo. Vy víte, že jste to aktualizovali, že čekáte, že přijde mail s dlouhatánským výpisem, ale když to udělá někdo cizí, tak o tom chcete vědět. Tak, pokud používáte nějaký cacheovací plugin typu WP Supercache, tak ještě dobrý tady si tady v tomhle seznamu si tu složku s ním najít a vyjmout z té monitorované složky, protože cache tam bude generovat spousty souborů, že by vás pořád otravovaly e-maily. Tak, co tam máme dál? Hightlogin ARIA, to je, že tenhle plugin umí přesměrovat /wp-admin na nějakou jinou adresu, kterou vy si řeknete. Takže když chcete zase skrývat, že jste WordPress a snažit se jakoby nějak toho útočníka zmást, tak je dobrý třeba tady si pak nastavit, že chcete třeba administrace 1, 2, 3, 4, 5, 6 nebo něco takového. Myslíme podobně, to dělá Presta, když nemusíte PrestaShop, tak taky admin je /admin 8591. Nejde to jednoduše uhádnout, takže tady to si taky můžete zapnout. Malware scanning, to je funkce, jakoby v placený verzi je myslím automatická, tady v této verzi zdarma je manuální, víceméně vezme to vaší homepage a pošle to do nějakých jakoby databází, které jí prověří, jestli nejste na nějakých blacklistech, typu jakoby Google Safe Site Search, nebo nevím, jak se teď jmenuje. Pošle to asi na 60 služeb, který ověří vaší službe, sami nenajdou nějaký znaky malwareu. To je spíš jakoby zapnout si to jen tak začát zapnout, zkusit to oskenovat, zjistit, co to vypadne. Potřebujete k tomu API klíč od virustotal.com, což je jakoby onlineový antivirus sdružený z několika různých antivirů dalších, takže tam se musíte zaregistrovat, dostanete klíč a můžete to pak používat.
zapnout SSL-ko HTTPS do administrace, můžete tady, aby prostě kdokoliv se přihlásí do administrace, aby musel použít HTTPS. Pokud máte certifikát, tak je to rozhodně dobrá volba. Potom můžete tady zapnout vyžadování silných hesel. To znamená, aby si nikdo nemohl dát heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Můžete si nastavit, od jaký vlastně uživatelský role to chcete vyžadovat. Je dobrý to dát minimálně od šéfredaktora, protože šéfredaktor a administrátor jsou dvě role, které můžou do vašich komentářů vkládat JavaScript. Sice máte v komentáři napsaný, když komentujete ve WordPressu, že tam JavaScripty nejsou povolený, ale administrátor a šéfredaktor ho tam dávat můžou. Takže když vám někdo řekne šéfredaktora, protože měl slabý heslo, tak jste docela v průseru. Tak. Co máme dál? Tak, System Tweaks, to je poměrně zajímavá sekce. Můžeme si tady zapnout jakoby chránění těch speciálních souborů, jako bylo readme.html, aby se někdo k ním nemohl dostat přímo, jakoby, že zadá tu adresu, takže tam hodí nějakou 404 403, že tam nemůže, je to, tady vidíte, že tam je to readme.txt, tacs a tak dál. Tohle jste většinou web hostingy mají nastavený, abyste se nemohli vypsat obsah složky. Request method, to se moc nepoužívá, to asi není důležitý moc nastavení. Tady filter suspicious query strings, to znamená, že se snaží, jakoby, jak jsem ukazoval ten SQL injection, tak jakoby tohle nastavení zabrání části těch jednodušších SQL injectionů, takže je to dobrý zapnout. S tím, že ještě teda, kdo používá ten Nginx, tak jakoby ten item security vygeneruje config do toho vašeho vygeneruje config, ale jsou v něm chyby, takže v prezentaci vám tam ukážu ještě pak, jak se proti ním bránit. Filtrovat neanglický znaky, je to blbý pro český weby, protože pak vám nefunguje vyhledávání, když někdo hlásí diakritikou. Tak a dobrý ještě nastavení je tady vypnout PHP v uploadech. Tak, tady si můžete vypnout ten metadata generátor, je to udělat líp, takže tady asi to není moc jakoby, užitečné nastavení. Redukovat komentářový spam, kontroluje, kdo to poslal ten komentář, takže to umí jakoby, dost toho odfiltrovat samo o sobě. Tak, ještě něco důležitého. Tak, to je asi tak všechno, co v tom pluginu můžete v základu nastavit. Pak na záložce Advanced, tak tam je možnost tool, který vám dokáže ten prefix té databáze. Pokud jste tam nechali ten WP potržítko, tak vám ho umožní změnit. Takže pokud máte databázi s WP, tak můžete jednoduše pomocí tohoto nástroje to přejmenovat. Tak, takže tady je seznam toho, co jsem vlastně tady říkal. A tady je vyladění ještě toho pro ten Nginx, tak tady mají logickou chybu, kdy vlastně všechny ty pravidla, co oni tady definovali, tak tady posledníma pravidlama dokázali zase znegovat, takže to vlastně nikdy nefungovalo. Tady nám tak to odstranit. Dobrý ještě do toho dát, že byste nechtěli, protože jak jsem říkal, tak dobrý je, když hacker stáhne ten wp-config, tak ještě dát tam nějakou ochranu proti tomu stažení toho wp-configu. Tak, tady je návod, jak si líp jakoby schovat tu verzi WordPressu. Jakmile použijete ten bezpečnostní plugin, tak už jste jakoby na té bezpečnosti poměrně dobře a hacker už jakoby je trošku smutnější. Tak, pro správce serveru tak docela dobrá pomůcka je Fail2Ban, kterou strašně rád používám. Je to vlastně analyzátor logů, který na základě toho, že se v logách něco objevilo, tak může tu IP adresu zablokovat. Takže můžete si třeba do toho dát jakoby analýzu toho, že se někdo pokoušel přihlásit a omezit to přímo na straně serveru a nemusíte na to používat funkci v tom bezpečnostním pluginu. Další triky, co můžete s tím Fail2Banem použít, tak je, říkám tomu, obrácený sociální inženýrství. Můžete si třeba do robots.txt napsat nějaký zajímavý pro hackera, nějakou poznámku. Tady to vypadá, že se snažím, že mám na webu zálohu nějaký starý databáze, kde by mohly být hesla tak.
Takže když tohle ten hacker uvidí, tak určitě zkusí tenhle ten soubor stáhnout. Jakmile v logu uvidíte pokus o stažení tohoto souboru, není to nikdo s dobrýma úmyslema, protože roboti tady ty dbají na to, že jim to zakáže, to fakt nedělají. Ale někdo zlej, tak ho zkusí stáhnout, takhle se objeví v logu, můžete ho rovnou zablokovat. Podobně jde používat například, že si ten web server rozjete ještě na jiném portu a když někdo na to přistoupí, tak je rovnou můžete zablokovat, protože tam žádná služba správná neběží. Tak, jakmile jste v obraze a analyzujete logy, tak jakoby bezpečnost zase dostáváme o kousek dál. Tak, to už jakoby začíná být pro hackera jako trošku oříšek. Další level bezpečnosti jsou Web Applications Firewalls. To je vlastně nějaká služba nebo vrstva, která stojí ještě před tím vaším webem a všechny požadavky jdou nejdřív na ní, ona rozhodne, jestli jsou správný nebo ne a propustí je nebo je zablokuje. Na straně serveru můžete v Apache použít mod security, ten je jakoby asi nejpoužívanější jakoby web application firewall ze všech. Pro Nginx je výborný Naxi, který je sice stále ve vývoji, ale je velmi oproti tomu mod security velmi výkonný. Ale je potřeba jakoby docela si dát práci s tím ho vyladit. Pokud se s tím nechcete zatěžovat, tak můžete si koupit nějakou službu. Ty Web Application Firewally prodává Sucuri, která má teda problém v tom pro nás, že nejbližší noty je ve Francii, takže veškerý traffic vám jde přes Francii. Známá je Incapsula, ta má zase not ve Frankfurtu, to už je kousek blíž, ale pořád je docela daleko. A Cloudflare, ten teda není přímo zaměřený na bezpečnost, přestože teda používá i mod security, ale má nody v Praze, takže to může být docela dobrá volba, základní verze zdarma, takže proč ne? Tak, jakmile se dostaneme k tomu WAFu, tak už ta bezpečnost je opravdu na vysoký úrovni. A kdybychom chtěli jít dál, tak už nám to moc jakoby nezbývá. Pak už jako další krok může být, že buď to budeme mít nějaký jenom statický web, kde nebudou žádný dynamický prvky, který by šel nahackovat, anebo ještě dál tak, že nebudeme mít vůbec žádný web a je to nejbezpečnější. Tak. Problém, i když mám dokonale zabezpečený web, tak je to, že pořád můžeme narazit na uživatele, který to heslo pošlou e-mailem nebo budou infikovaný malvérem a to heslo se nějak odchytne a nebo i vy se třeba připojíte z nějaký nezabezpečený sítě někde v McDonaldu do svojí administrace a někdo vám tam heslo odchytne. Tak, ještě pár odkazů na nějaký zajímavý zdroje. Tady si můžete podívat na těch odkazech na nějaký real-time vizualizace DDoS útoku po světě. Tady je, jak jsem mluvil o tom VPScanu, tak tady je vlastně, oni mají stránku, kde mají popis všech těch zranitelností, který znají, kterou ten VPScan používá, že tady. A nějaký věci, další materiály z mojí minulý přednášky si můžete tady kouknout na tomhle našem odkaze. Tak, a to je vše.